předchozí studii v této sérii jsem hovořil o tom, jak Bůh mě osobně vedl do služby, jednání se zlými duchy, s démony a mnoho lekcí, které se osobně naučil na základě této služby. Na konci té studie jsem zdůraznil 4 výsledky, které mohu vystupovat ve svém vlastním životě. Za prvé, dokázal jsem čerstvě přesnost a spolehlivost písma. Za druhé, dostal jsem nové porozumění mé osobní potřebě, svatosti a opatrnosti. Za třetí, dostal jsem nové porozumění kříže a to, co kříž udělal v této oblasti. Za čtvrté, mohl jsem pomoci tisícům lidí, kterým jsem předtím pomoci nemohl. V této studii si jít dál a ukázat, jak Ježíš jednal s démony. Dovolte, abych řekl, že používám slovo démon a zlý duch záměně. Tyto pojmy jsou zaměnitelné. A později upřesním přirozenost démonů a jak jsou určité výrazy používány. Ale teď vám říkám, že to používám zaměnitelně. Úvodem této dnešní studii bude Evangelium Markovo, kapitola 1, 21 až 39. Budu číst King James verzi, ale pak také dám překlad. A toto je vlastně začátek Ježíšovy veřejné služby. Čtu z nového překladu. I vešli do Kafarnaum, hned v sobotu vstoupil do synagogy a učil. Byli ohromeni jeho vyučováním, neboť je učil jako ten, kdo má pravomoc, a ne jako učitelé písma. V jejich synagoze byl právě člověk s nečistým duchem, vykřikl, co je ti do nás, Ježíši Nazarecký? Přišel si nás ničit? Znám tě, vím, kdo jsi, ten svatý Boží. Ježíš mu pohrozil, umlkni a vyjdi z něho. A ten nečistý duch jim zalomcoval, zvolal silným hlasem a vyšel z něho. Všichni účastli a dohadovali se mezi sebou říkajíce, co to je? Nové učení s autoritou, dokonce přikazuje nečistým duchům a poslouchají ho. A zpráva o něm se rozšířila všude po celém galilejském okolí. A hned, když vyšli ze synagogy, přišli s Jakubem a Janem do domu Šimona a Ondřeje. Šimonova tchyně ležela v horečce. Hned mu oni pověděli. Ježíš přistoupil, uchopil její ruku a pozdvihl ji. Hned ji horečka opustila a ona je obsluhovala. Když nastal večer a slunce zapadlo, přinášeli k němu všechny nemocné a všechny demonizované. Celé město se shromáždilo před dveřmi. Je uzdravil mnoho trpících rozličnými chorobami a mnoho démonů vyhnal. A nedovoloval těm démonům mluvit, neboť ho znali. Časně ráno, ještě za tmy, stál a vyšel ven, odešel na opuštěné místo a tam se modlil. Šimon a ti, kteří byli s ním, se pustili spěšně za ním. Když ho našli, řekli mu, všichni tě hledají. Říká jim, pojďme jinam do sousedních městeček, abych i tam hlásal evangelium, neboť kvůli tomu jsem vyšel. A hlásal evangelium v jejich synagogách po celé Galileji a vyháněl démony. Dovolte mi nejdřív říct, že ten překlad ďáblové, což je v angličtině, je nešťastný a neměl být nikdy použít. Správně by mělo být vyhánět démony. Ďábel se používá pro název satana samého a není to správné používat. Správně tam má být zlí duchové nebo démoni. Teď chci číst překlad Filipu, Marka 1.39. A to mě oslovilo, protože to zdůraznilo některé body, které cítím, jsou tak důležité. Takže Filipu překlad tohoto verše 39. je, a tak pokračoval v kázání v jejich synagogách a vyháněl zlé duchy po celé Galileji. Za prvé, líbí se mi tam to slovo pokračoval, což je překlad minulého průběhového času v řečtině. Takže, jinými slovy, byla to normální součást Ježíšovy služby, nebylo to něco, co se stávalo výjimečně, něco výjimečného, byla to jeho normální služba na veřejnosti. Za druhé, vyhání zlé duchy,
Filip používá vyháněl a je to přímo spojené s jeho kazatelskou službou. Nebylo to oddělené někde v rohu, ale bylo to součástí jeho veřejné služby. Když kázal, tak také pravidelně vyháněl, vypuzoval zlé duchy. A dělal to pravidelně na veřejných místech uctívání v synagogách. A dělal to po celé Galileji. Kdybyste tuto větu přečetli několikrát, tak vám to dá úplně jiný obrázek služby Ježíšovi, který je odlišný od těch běžných představ. Šel na každé veřejné místo uctívání, kázal a pravidelně vyháněl zlé duchy. Chtěl bych zdůraznit některé věci, které jsou zvlášť významné, když uvažujeme o Ježíšově službě ve vztahu k zlým duchům. Všimně si nejdřív, co se říká v Markovi 1:27-28. Po té první události s tím mužem s nečistým duchem v synagóze, že tam všichni úžasli a dohodovali se mezi sebou, říkající, co to je? Nové učení. Autoritou dokonce přikazuje nečistým duchům a poslouchají ho. A zpráva o něm se hned rozšířila všude po celém galilejském údolí. Už jsem o tom mluvil v tom hlavním náčrtu. Ten způsob, kterým Ježíš jednal s démony, byl tím nejoriginálnějším a nejpoutavějším, když jsem jeho služby dělal zázraky uzdravení, zabezpečení, kontroly přírodních sil, křištění mrtvých a tak dále. A všichni známe ty zázraky Ježíšovy, zázraky uzdravování, zázraky zabezpečení, když bylo třeba nasycení 5000, kontrola přírodních sil, například utišení bouře, když kráčel po vodě, a křišení mrtvých. Ale všechny tyto zázraky, které jsem vyjmenoval, se už objevily předtím ve Starém zákoně u služebníků jako Mojžíš, Eliáš, Elíša. Mojžíš a Josué kontrolovali přírodu různými způsoby. Eliáš a Elíša křísili mrtvé, léčili nemocné a tito muži dělali také zázraky, kromě Josué, nasycení. Takže, přestože tohle bylo velmi nápadné ve službě Ježíšově a velmi význačné a velmi také velmi dramatické, nebylo to tím nejvýznačnějším znakem jeho služby. Věci, které dělal a které předtím nebyly nikdy dělány, byl způsob, jak jednal s démony. Mluvil k ním, přikazoval jim a museli ho poslouchat a opustit lidi. A to okamžitě upoutalo lidi v jeho době než cokoliv jiného. Lidé ve Starém zákoně byli obeznámeni s přítomností zlých duchů. Objevuje se to v těchto verších, 3. Mojžíšova 17:7, 5. Mojžíšova 32:17, Žalm 106, 36 až 37. V každém případě King James verze užívá slova ďáblové, ale správné slovo by mělo být démoni. Lidé v Ježíšově době uznávali realitu démonů a praktikovali určitý způsob vyhánění. Dávám dva příklady. Matouši 12:27. Ježíš odpověděl na obvinění farizeů, že vyhání démony ve jménu Belzebuba, knížete démonů. A říká Matouši 12:27, jestliže já vyháním démony ve jménu Belzebuba, ve jménu koho je vyhánění vaši žáci, proto oni budou vašimi soudci. Takže učinil jasným, že tam byli mezi Židy lidé, kteří praktikovali vyhánění a byli si vědomi existence těch Židů, kteří vyhánění démony. A znovu, ještě jasněji, to je vyjádřeno ve Skutcích 19, teď čteme o nevěřících Židech, to znamená Židé, kteří nevěřili v Ježíše a kteří praktikovali ve jménu Ježíše vyhánění. Mělo to za následek katastrofu pro ně samé. Verš 13, 14.
Skutky 19. Také někteří židovští říkavači, kteří cestovali od města k městu, pokud se užívat ke svému zaklínání jména Pana Ježíše, nad těmi, kteří byli posedlí zlými duchy, říkali, zaklíneme vás Ježíšem, kterého káže Pavel, tak to dělalo 7 synů z Kévy prý židovského velekněze. Takže tyto pasáže dokazují, že lidé Ježíšově době uznávali přítomnost zlých duchů démonů a praktikovali určité formy zaříkávání vymítání. A to slovo zaříkávání je zdvořilý způsob, jak vyhnat zlé duchy. Říkám zdvořilý způsob, protože to je používáno v liturgii římskokatolické církve a anglikánské a episkopální církve a pro některé lidi to zní víc nábožensky. Je to prostě jiný způsob říct, že on vyháněl a vymítal zlé duchy. Ale ten způsob, jak to dělal Ježíš, byl úplně novým, nikdy předtím nic podobného neviděli a reagovali s údivem. Říkali, co to je, co to je za nové učení, že s autoritou vyhání dokonce nečisté duchy a oni ho poslouchají. Jak už jsme četli v Markovi 28:28, čteme tam, a zpráva o něm se hned rozšířila všude po celém galilejském údolí. Takže to byla věc, která přivedla lidi do okamžité diskuze. A o 19. století později, když lidé viděli stejné věci, tak stejným způsobem se ptali, co to je za učení. A okamžitě o tom lidé hovořili. Takže lidská přirozenost se ani trochu nezměnila. Ježíš měl jednu poučnou věc, kterou mohl říci, a to vidíme v Markovi 12:28, říká lidem v té době, jestliže však vyháním démony duchem božím, pak už vás zastihlo boží království. A potom ve verši 26. říká, a vyháněli Satan Satana, pak je sobě rozdvojen, jak tedy bude moci obstát jeho království. Všimněte si, Ježíš řekl jasně, Satan má království, a co víc, on je vládcem nerozděleného království, všechno v jeho království je podřízeno vůli Satanově. A řekl, když přijdu, ale Ježíš říká, když přijdu proti vám, budu manifestovat svoji autoritu a vypudím ty duchy ven z lidí, pak vězte, že přišlo království Boží. Jinými slovy, v této zvláštní službě, než jakékoliv jiné, je tady jasný otevřený konflikt mezi dvěmi duchovními královstvími, království Božím a království Satanově. Ve Starém zákoně tato dvě království byla zastoupena, ale do určité míry ponořena pod povrchem. Byla to služba Ježíšova a zvláště služba vyhánění démonů, která přivedla tu realitu těchto dvou království na veřejnost. Lidé viděli, že to je skutečné, viděli, že on kontroluje tyto zlé duchy a viděli, že moc Ježíšova je větší než moc Satanova. Takže to mělo úplně nový účinek a vyneslo to na veřejnost tato dvě království a každý to mohl vidět. A také ďábel byl veřejně poražen. Pojďme se také podívat na další aspekty Ježíšovy služby. Podívejme se do Marka 1, 24-25. A tam je ten příběh v té synagoze, říká se tam, v jejich synagoze byl právě člověk s nečistým duchem, vykřikl, ten hlas vyšel z muže, ale nebyl to muž, který mluvil, to je velmi jasné, a křičel, co je ti do nás? Ten, který mluvil, nemluvil sám za sebe, ale za skupinu. Co je ti do nás, Ježíši Nazarecký? Přišel si nás zničit, znám tě, vím, kdo jsi, ten svatý Boží. Okamžitě viděli Ježíše jako potenciálního ničitele a je to vlastně přecházení z jednotného do množného čísla a zpět, což je příznačné. Známe tě, ten svatý Boží. Okamžitě poznali Ježíše Krista. Nikdo jiný v té synagoze nezjistil, kým byl, ale zlý duch ho okamžitě rozeznal. Tady vidíme jiný druh vnímání, jiný druh znalosti, nejsme na přirozené rovině, jsme na duchovní rovině, na přirozené rovině
A tady máme přímý střed mezi Ježíšem a tím duchem, který byl v tom muži. Ne s tím mužem, ale tím duchem. Myslím, že kdyby se tohle stalo v běžném sboru dnes, to, co by udělali, tak by vyhodili toho člověka z kostela. Ale to, co udělal Ježíš, bylo, že vyhnal toho démona z člověka a toho člověka nechal v synagóze. Ale všimněte si, že tam došlo k rozhovoru, přímému rozhovoru, výměně otázek a odpovědí mezi Ježíšem a tím zlým duchem. Mluvili k němu a on mluvil k ním. A znovu Markovi 3. Tam vidíme jiný příklad tohoto. Říká se tam Marek 3, 11 až 12. A nečistí duchové, jakmile ho viděli, padali před ním na zem. Samozřejmě byli to lidé, kteří padali na zem, ale písmo říká, že duchové před ním padali. Samozřejmě, že nemohli spadnout na zem bez těch lidí, ale ve skutečnosti nepadali lidé, ale spadali duchové na zem přítomnosti a moci Ježíše Krista. A říká se tam, a křičeli a říkali, ty jsi syn Boží. Všimněte si, vždycky okamžitě věděli, kým byl. On však jim přísně nakazoval, aby ho neprozrazovali. Takže nepřijímal svědectví satanových agentů o jeho identitě. Nepřijal jejich svědectví, přestože ho vydávali. A potom Marek 5, tam máme konverzaci mezi Ježíšem a mužem, který se jmenuje Posedy z Gerary. Marek 5, verše 6 až 13. Když patřil zdaleky Ježíše, přiběhl, padl před ním na zem a hrozně křičel, co je ti po mně, Ježíši, synu Boha nejvyššího? Připouď tě zapřísám, netrapně. Ježíš mu totiž řekl, duchu nečistý, vyjdi z toho člověka. Všimněte si znovu, Ježíš nemluvil k člověku, ale mluvil k duchu v člověku a ten duch v člověku odpověděl Ježíši, ne muži. Ten muž se nebál trápení od Ježíše, ale bál se toho ten démon. A verš 9. a zeptal se ho, jaké je tvé jméno, odpověděl, mé jméno je Legie, poněvadž je nás mnoho. A všimněte si znovu toho přechodu z jednotného do množného čísla a zpět, což je velmi, velmi typické. Legie v římské armádě měli asi 6 tisíc mužů. Ne, nezbytně musíme tvrdit, že tam bylo 6 tisíc zlých duchů v tom muži, ale osobně pro mě je to možné tomu věřit. Ten zbytek příběhu nám ukazuje, že tam bylo dost zlých duchů, aby vešli do 2000 vepřů a pak do moře. A nikdo nečtu ten příběh bez údivu, jak mnoho satanské moci se vejde do lidské bytosti a přitom chodit příjmeně. To je podle mě zázrak. Viděl jsem případy, které jsou podobné jako toto. A verš 10. A velmi ho prosil ten zlý duch, aby je neposílal pryč z té krajiny. Fantastické. Ale tam se cítili doma. Tam chtěli být. A říká se tam, a velmi ho prosil, a to indikuje, že tam bylo víc než jedno slovo, muselo tam dojít nějaké konverzaci, která trvala nějakou dobu. Pásl se tam na svou hory veliké staro vepřů, ti zlí duchové ho prosili, pošli nás, ať vejdeme do těch vepřů. On jim to dovolil, tu nečistí duchové vešli z posedlého a vešli do vepřů a stádo se hnalo střemlav po srázu do moře a moři se utopilo. Bylo jich na 2000. Vidíme tady, že Ježíš jednal s těmito duchy jako s osobami, mluvil k ním jako osobám, odpovídal jim jako osobám a oni odpovídali jako osoby. A nakonec jim dovolil udělat to, za co ho prosili, to znamená vstoupit do těch vepřů. Někdy se ptáme, proč jim dovolil jít do těch vepřů. Bylo to proto, že byl proti chovu vepřů, což nebylo povoleno ortodoxním židům. Nemyslím si, že Ježíš tak zajímalo to, že Židé nedodržovali Mojžíšův zákon. Mým osobním názorem je, a to je pouze názor, je, že Ježíš dovolil těm zlým duchům vejít do prasat, protože vyšli ven bez toho, že by zničili toho muže. Kdyby vyšli proti své vůli, tak si kladu otázku, jestli ten muž by to přežil fyzicky. Takže to bylo kvůli tomu muži, že jim dal
ten způsob, který oni byli schopni přijmout.